Takže čau lidi, já jsem Backspace a vítám vás u mého prvního let's play z Minecraftu. Takže, mám to česky, ale teď stojím na angličtinu, protože češtinu jsem jenom zkoušel. Mm, mm, English, English. Nemůžu ji najít, nebo jestli ji teď vidíte. No, česky se asi fakt dávat nebudu. To nechápu. Australská. Počkej. Jo, tady. Down. Takže máme normální let's play. Takže něco o mě. Je mi 13 let. Natáčím videa na druhém kanále. A ten možná pod popisek videa dám. Takže jdem na to. Survival si dáme. Třeba čaj. Dáme si tu s žátečničkou čestu. Tak. Tak. Proč mám skin Steva? Divný. Takže hned jsme spadnuli v lese. To je dobrý. Co tu máme? Vybereme. Chleba, to se nám hodí. Takže vezmeme si torče. Mám nějak citlivost myši. Sensitivity. To je jedno. Takže vezmu se to, já to vezmu rukou, nebo se na to ničí cekerku. Musím, natěžíme nějaký to dřívo. Getting wood. Doufám, že nějaký ty odběry budou. Doufám, že mě podpoříte. Čau jávo. Možná jste slyšeli moje songy a je to přes program Virtual DJ, který dám do popisku videa. Jestli byste si to chtěli vyzkoušet. Já jsem taky moc chtěl jsem si jenom to, tak dal jsem to na YouTube, tak. Pojď sem. Aha, tu bůla, svině jedna. Dělej, přede, začni, svině. Takhle. Udělám si crafting table. Takže. To je diskutně, jo, tam se usadíme, ještě tak, ne, tam ne. A to já jsem si tu sem. To je dobrý, tady jsem si necpanul vlastně. Počkej, co mám za hard, tak to fakt ne. Normálně, na hard ještě nejsem moc. Ovce, musím najít. Já jsem takovej vůl, fakt, ty vole. Pojď sem. Já potřebuju postavit, já si nezapomenu, laglo, na ovce. Je to normál, tohleto? A možná vám tady to video vyrenderuju na HD, nevím. Nevím, jestli mi to bude. Budu si kupovat Sony Vegas, ale teď mám zatím Windows Movie Maker, ten zatím mi stačí. Dal jsem si tam plugin, aby mi to dávalo HD. Tam. Kde je? No.
Co utíkáš mladým těstykem? Typni ty. Blbávce, tě vyvraždím celou tvoji rodinu. Tamhle se já. Zdechni. Jo, takže máme 3 vlny. To byl boj. Nekonečný les, ty vole. Hele, jungle. Mohli bychom zkusit najít ten hrádek. Vy na trojce bývají takový hrádky. A jsou tam pasti, takový ty v podzemí. Já jsem, jak vyšla na trojka, tak jsem si... Ty kráso, to je dobrý, to je dobře vygenerovaný. Tak jsem si hned musel prohlídnout novinky. Novinek je to docela dost, se nice. No, to si myslím se, tamhle se osadíme nahoře, na té skále. Jsme ji prohlídnout, no zase světelný buk. Jsem moc nepomohl, viď? Oh, Grave. Ty val... Dobrý. Zvuky z Minecraftu. Proč ji vlastně zabijem? Sorry ovce, já jsem nechtěl. Já jen na začátek je takový nudný, prostě já nemám co říkat, tak mi když tak mluvte. A můžete těšit třeba nějaký mody. Tropicraft třeba. Jo, budu natáčet Jogbox, to jsem vám chtěl říct. Sice na 1.3.2, ale na 1.2.3. No, to je skoro to samý. Myslím těma číslama. Jo, tamhle se usadíme. Parkour style. Ne. To prdele. To si děláš srandu. Ty vole. Blbej lag. Jestli se mi to tak laglo, to je s tím, že natáčím, ty vole. To už asi nenajdu, to jeď. No, sněvaj bájom, dobrý. Ty jsi mi to boušet do plouše. No ty vole, já úplně jakým do prdele. Mimochodem, kdo by chtěl se mnou něco netočit, někdo? Přivítám všechny. Přivítám prostě všecky, co mě začnou podporovat. Tak prostě... Je vajce. Tak prostě budu rád. Kdyby se mnou rád natáčel, nejde žádný problém opravdu. F3. Swampland, to něco. No takže to už... Takže já ty věci už asi najdu. Takže to už asi bude konec tohoto videa. Sakra. To je fakt docela štve. První video z Minecraftu a já to takhle zeto. No nic, tak loučí s vámi Backspace. Když se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. A já bych byl rád, kdybyste mě podpořili lajkama, odběrama a tak dále. Takže pokusím se najít ještě ty věci, ale off screenu. Takže čau, ahoj, papa.